Oběhový systém tvoří srdce a cévy, které společně zajišťují nepřetržitý průtok krve celým tělem. Až 96 000 km dlouhá síť cév rozvádí zásoby kyslíku a živin do všech tělesných tkání a současně odplavuje odpadní látky a oxid uhličitý. Srdce je dutý sval, který rytmickými stahy vytlačuje krev do cévního řečiště. Okysličená krev putuje z plic do srdce a ze srdce do tkání pomocí tepen. Výměna kyslíku a oxidu uhličitého se uskutečňuje v síti jemných cévek, zvaných vlásečnice nebo kapiláry. Odkysličená krev se vrací k srdci a plicím prostřednictvím žil. V tepnách proudí krev pod velkým tlakem. Ve vlásečnicích a žilách je tlak krve asi 5x menší. Při tepenném krvácení je krev jasně červená a při toku pulzuje, zatímco při žilním krvácení je krev tmavě červená a volně vytéká. Obvykle je krvácení smíšené, neboť tepny a žíly se nacházejí vedle sebe. Při zevním krvácení uniká krev mimo povrch těla, zatímco při vnitřním krvácení uniká do tkání nebo tělních dutin. Dospělý člověk má kolem 5 litrů krve. Následky krvácení jsou závislé na jeho rozsahu. Se ztrátou menšího množství krve, to je zhruba do 500 ml, se organismus vypořádá sám pomocí vlastních obranných mechanismů. Silné krvácení představuje přímé ohrožení života, neboť k vykrvácení může dojít během několika minut.